Ukrácí, když se tvé příjmy krátí, kamarád, ten se nezkrácí. Ratatatata. Všechno, co tě prosím, a co pro tebe? Taky pistro. Zelenou budeš mít, neváh. A jdem pro tam učit, hodně. Kamarád, prosím, co pro tebe? Pistro, ty prvě. Dneska nic nemáš? Hlavit. Je to tady. Co pro tebe? Taky pistol. A všichni mu chtějte pistol. Jeden na všichni, ne? Pistol. No. Co ty bys jí chtěl? Pistol. Dobře. A. Prosím. Ahoj. Čau. Naschle.